Vpředu se v mělké vrstvě nad pískem kovově leskala voda. Projetá úzká cesta mířila přímo vpřed. A já jsem si uvědomil, jak rychle se asi v době přílivu zatopí a beze stopy zmizí. Pak jsem zvedl hlavu, podíval se před sebe a spatřil jsem vysoký ponurý dům ze šedivých kamenů s břidlicovou střechou, který jakoby vyrůstal přímo z té vody. Stál tam jako nějaký maják či pobřežní tvrz. Byl to ten nejpodivněji položený dům, jaký jsem kdy viděl, nebo jaký jsem si kdy vůbec mohl představit. Odříznutý od světa. Nepřístupný. Ale svým způsobem docela hezký. Měl jsem takový divný pocit vzrušení, smíšený se znepokojením. Ale strach jsem neměl. Z čeho taky mít strach na tom vzácném a krásném místě? Z křiku ptáků nad mokřinou? Z šumění větru? Z rákosí a nehybné vody? Jak dlouho bude ten chodníček průjezdný? Jak dlouho bude ten chodníček průjezdný? Já tu zůstanu dneska přes noc a vy se pro mě zítra vrátíte, jakmile to příliv dovolí. No, nebo byste na mě teď třeba radši počkal, i když se tu pár hodin zdrží. A nyní je Arthur Kim sám na ostrově. Postavička ztracená v té rozlehlé a nezměrné krajině Močák. Před ním se tyčí ten obrovský dům. Cítí klíče v kapse, ale dovnitř nejde. Místo toho odchází od domu k troskám jakéhosi starého kostela či kaple. Na západě začíná zapadat slunce. Teď si představ ten zbytov. 50 náhrobních kamenů většinou jsou nakloněné či úplně povalené. Kip si začíná uvědomovat chlad, ponurost a tajemnost onoho místa. Odhodlá se tedy k odchodu. Chce se vrátit do domu, rozsvítit všechna světla, zapálit v krbu. A tak se tedy otočí a... Viděl jsem na míle daleko, ale po ženě v černém nebylo ani památky. Ani nebylo v dohledu jediné místečko, kam by se mohla skrýt. Na duchy nevěřím. Když doběhne do domu, je celý upíchaný, je rozrušený. Dlouho se z té tmavé haly ani nepohne. Touží po něčí společnosti, ale nikdo tu není. Touží po světle. Potřeboval by duševní posil. Ale především by potřeboval vysvětlení. Protože na duchy nevěří. Ale tam na blatech jsem přece spatřil ženu, která... Jejíž postava byla naprosto skutečná a přesto... Bože, já to nedovedu vysvětlit. Výraz její tváře, zoufalý, ale zároveň slověstný, mě naplnil nepopsatelnou ošklivostí a strachem. A zmizela tak, jak by to žádná živá lidská bytost nedokázala. Je to ale jiné vysvětlení. Hala, schodiště, kuchyně, komora, salon, obývací pokoj, jídelna, pánský pokoj. Komory, šací stoly, sekretáře, komory.
Papír, papír, v krabici, ve svazcích, dopisy, stvrzenky, právní doklady, poznámkové bloky, papíry. A to všechno musí prozkoumat. Obrovský úkol. A nemá smysl pouštět se do toho nyní. Je příliš pozdě a Kips je příliš vyčerpaný. Jak mohla stará paní vydržet v tomhle domě den za dnem, noc za nocí? To nedokážu pochopit. Já bych se zbláznil. Rozhodl se, že odtamtud okamžitě odejde. Chodníček je ještě vidět. Cesta zpátky je rovná jako šňůra, nemůže přece zabloudit. A tak si to dlouhými kroky vykračuje, malý a ztracený v té rozlehlé krajině. A při chůzi si v paměti vyvolává ten obraz černě oděné postavy. Přesvědčuje sám sebe, že nezmizela, že se jenom někam schovala. Protože on na duchy nevěří.